svítí sluníčko a do toho déšť. I taková je Vlčí hora. Jedna z cest na Vlčí horu vede ze zahrad Keglerovou naučnou stezkou, tady kolem studánky Veronika. Někteří říkají, že její voda je kouzelná. Kdo to vlastně byl pan Rudolf Kegler? Rudolf Kegler byl rodákem z Krásné Lípy, mimo jiné, že založil tedy naučnou stezku, tak tím, že se zajímal o geologii, založil nebo vybudoval geologickou mapu v zahradách. Proč Vlčí hora? Souvisí to právě s vlky. Roku 1640 byly poslední vlci zastřeleny. Dneska jsme rádi za to, že už se sem i vracejí. Tak a jsme ve výšce 600 metrů nad mořem. Venku lije, ale nám to nevadí, protože rozhledna Vlčí hora je zastřešená. My teď stojíme ve výšce 19 metrů na takovém nástavci. Ona nebyla takhle vysoká původně, vidíte? Přesně tak, původně měla 12 metrů a byla potom vlastně nastavena v roce 1908. Ta rozhledna je, teď mě přijde z cihel, ale když stojím venku, tak mi přijde dřevěná. Ona je obložená pouze takovými dřevěnými deskami. Nejdříve se podíváme z východního okna. Máme tady sice krásnou nápovědu, ale my máme živou nápovědu. Směrem na východ můžeme vidět další rozhlednu, která je pod správou Klubu českých turistů Krásná Lípa, to Demník. A kousíček za námi nebo za mnou teďko je vidět rozhledna Ještěd a můžeme vidět i kopec Luž. Jižním směrem na obzoru poznávám královnu Českého středohoří. Ano, ta špička, to je Milešovka. Kousíček před ní je dominanta Českého Švýcarska, Růžovský vrch, který má 619 metrů. Co se týče Českého středohoří, možná ještě zmíním Sedlo, což je kousíček za Lovečkovicima, taková dvojhora. Určitě Studenec a Jedlová, která už je potom v Lužických horách. A jdeme na západ. Je, vy tady máte hospodu. To už není hospoda. Dříve to bývala luxusní restaurace ve švýcarském stylu, dneska je to soukromý majetek. A kopečky? Kopečky i Stolové hory. Když bych začala na české straně, tak tam je Stolová hora Sněžník, jednou z nejstarších rozhleden. Na saské straně nebo na německé straně je to Velký malý Zirchstein a naproti nám přímo je rozhledna Weifberg. Pojďme to naše kolečko pěkně v suchu dokončit směrem severním. Směrem severním určitě zmíním Hrazený a Jitrovník. A když bych se vrátila sic na západ, tak tam tím směrem je rozhledna nejsevernější rozhledna v České republice, Tanečnice. A kam se spolu podíváme příště? Příště se spolu podíváme na Dymník, což je druhá rozhledna pod správou Klubu českých turistů Krásná Lípa. Tak se těšíme.